Blame me, blame me, blame me, blame me. You niggas know my pyroclastic flow. You niggas know my pyroclastic flow, flow, flow. You niggas know my pyroclastic flow. It's R-A-W, R-A-W. Lidi, já jsem Globany a vítám vás tady u dalšího dílu ze hry Minecraft. Dneska je to opět survival. No. Už je to 7. díl a já jsem v minulém díle pověděl, že uděláme vesnici a já ji postavím a vesničany budeme přemísťovat v dalším díle, takže v 8. No, ale tenhle díl teda postavíme to vesnici. Já nevím, jestli mám nějaký materiál, ale spíš myslím, že asi ano. Jinak hraju, jo, tohle je novinka, hraju na, hraju na verzi 1.9, teda 1.10, jo, což je jako dost dobrý, ne, jakože já jsem nečekal, že vážně vyšla 1.10. Chtěl jsem udělat jakoby že seznámení s updatem 1.10, ale potom jsem se rozhodl, že asi ne. No a prostě tak, no, takže. Tak, já myslím, že mám nastavenou lehkou, protože já dneska nebudu, máme dobrý. Tak to tady trochu osvítíme, ať tady máme klid, teď nás tady nikdo neotravuje. Tady takhle to osvítíme. Jediný problém, který je tady v té 1.10, ukážu vám potom tak nějaký novinky, ale myslím, že asi budete znát. Takhle vám, když to tady budu tak vám to povím, takže první novinka je ta, že jsou tu noví mobové, které bychom si, vidíte to světlo, to je hrozně blbý, se to zdá, nebo? Ne, to se mi zdá jenom, nezdá, vidíte to takhle, no, to je prostě, no to je jedno, tady dám takhle jednu torčku a jdeme na to. No, první co, tak to tady zakopeme, takže jsou nějaký nový mobové, je tam polární medvěd, potom tam je takový jakoby písečný zombík, nebo písečná taková mumie, nebo já nevím, jak se to, ale vypadá to jako mumie. Potom tam je kůň, jakoby, potom jsou tam 2 nový druhy koňů, no prostě nový 2 druhy je tam ten zombie kůň, jo, a skeleton kůň, takže jakoby nějaký, jakoby, no prostě kůň, který je z kostí, takže takový skeleton. No a potom tam jsou ještě něco tam je, jo, je tam to plno docela. Potom jsou tam vajíčka na kočky, protože nebyly, většinou jste se museli vždycky ochočit ocelota, tak teď už jsou i vajíčka na to, takže dobrý, ale potom jsou tam vajíčka i na můla, nebo můla, to prostě na takový osla, něco podobně jako osel. No tady to si vemu hodně. Takže to jsou tam takový podobný jakoby osům a můlům, no já nevím. Já tady to nevím, jak se to, jak je to v češtině. No, něco takového podobného. No a ještě co tam je? Jsou tam nový bloky. V minulém, jakoby v updateu 1.9 se hlavně jakoby zaměřili na na end a teď je to na nether, takže jsou tam je tam nějaký magma blok, který vám ubírá jako kaktus, takže půl srdíčka. Potom tam je netherward blok, což je taková, já nevím, takový ty houby nether, takový ty houby v netheru.
natáhl, prosím tě. Vidíte? Jo, jsem neutý. Tak jo. Tak ahoj. Tak jo, já jsem zpět, no, já jsem mluvila, měl telefonát, no, kde jsem to skončil, Netherward blok a tak no. A potom je tady ještě jeden a to je, jestli víte, jak je palác, nebo palác, taková jakoby, to bude asi potřebovat hodně hlíny, no, takové jakoby, taková pevnost v Nedru, tak tam byly takový světlý, tyhle bloky světlý tam byly, jsou tam nový, takže tak já vám to když tak ukážu, ale podle mě tady v blízkosti nikde není ta pevnost, tak nevím, jestli jako, no v Nedru, nevím, já jsem ještě nebyl jakoby v Nedru, ale nezdá se mi, že by tady zase byla pro někde, se mi to jako nepovedlo. Jako viděl jsem ji už párkrát, ale ještě jsem nevím. No nejsme zase tak daleko, že jsme se vzpomněli, tak možná to tam bude, já nevím. Tak, došla nám hlína, takže budeme muset dojít pro novou. Podle mě už ale nám dojde úplně ta hlína, nebudeme mít hlínu. No, hlína není zase jako nějak důležitá. Jinak tenhle stín to nechápu, proč to dělá. To je jako nějaký problém, nebo... No to je jedno. Šup. A ještě tohle. Tak já to tady zkusím nějak osvětlit. Tak jo. No, podle mě to vidíte, tak já nevím. To je jedno, tady si vymám. Tady nějakou ještě hlínu poslední, která nám tady zbyla. A jdeme. Bude hodně, ta vesnice bude náročná, takže já tipuju, že bych to asi postavil. Teď vám tady dopovím jenom to, takže to tady zaházím a pak vám povím všechno, co je tady nový ještě, abyste to věděli. No, potom je tady nová taková věc, kterou můžete udělat, teď nevím čím, já vám to potom ukážu, v 8. díle vám to ukážu, já to teď nevím, si to nepamatuju, čím se to dělalo, ale ukážu vám to no, teda nevím, co jsem to. Chunk ne. No, to je jedno, já vám to ukážu potom. Ale ukážu vám to, zmáčkněte to a ukážu vám to. Dungeon vám to ukáže. Tak. Vám to vystačilo tady. Tak. Super. No. Možná bychom mohli zaházet ještě tohle jezírko, kde tady bylo místo. Jo, já zaházím ještě tohle. No a je tam to docela dost, no. Jinak ukážu vám potom, jak by, na konci videa bych vám ukázal, jak se to dá nastavit, jak se to dá jakoby nastavit ta 1/10, abyste věděli. Takže tak. Ten nedost, se tam bude vejít, nevím. No, takže tak vlastně. Jinak do Nedru bych se chtěl podívat v nejbližší době, ale zatím nemám ještě obsidian, jako máme, ale my ho chceme dát do toho, aby jsme s něj udělali ten, aby jsme z něj udělali, enchant, takhle, enchant table, takže to uděláme, ale já rovnou vlastně můžu udělat teď, nemám sice na to levely, ale můžu udělat diamant, tu knihu tu si tady ještě vemu z tohohle, hele, už nám tady roste, tak si to tady vemem. Tak, super. Ještě něco? Ne. Tady vemem si, já bych to ještě trochu udělal víc z toho. Takhle bych to tady, tak. A ještě tady takhle. Co to tady táhne? Kolik to musí být papíru. Jde jedno, uděláme to potom. Ale teď může, že jo. Jo. No nějak to potom uděláme. Pěkně. Tak jo, tady si vletíme pro... Taky tady dáme. Jsem chtěl teď něco. Jo, nějaký materiál a my vlastně mám u sebe, tak je to v pohodě, tak jdeme. Já to vždycky udělám cut a
postavím to a ukážu vám já ten dům, takže zatím se mějte a čus. Takže jo, já jsem zpátky, no a nějaký ty domy jsem postavil, není jich zrovna moc, jsou 3, nebo 2, ale jeden se nepočítá jako dům, vlastně 2 jsou teda. No a už nám tady vyrostly zase bambusy, takže už je sklidíme. Já už bych to dál neprotával ty bambusy, protože si myslím, že už jich je tady hodně. Jako. No možná ještě jsme mohli tady takhle jako, tak do toho štěrku. Ježišme. No prostě takhle veme a jdeme. Takže tak, takhle tamhle už můžete vidět, tady ten dům, to víte, to není dům, ale to je vchod do našich dolů. Tady máme první boudu, to je taková boudička, potom ještě musím osvětlit, už tady rovnou. Taková bouda, no, tady takhle ještě udělám takhle osvětlení a tady, aby takhle to dám, no. Takže tak, takže to je taková první, podle mě tam, nevím, jestli tady bude, ale musím jich udělat víc, ale není moc materiálu. Tady je taková větší, je to taková, no prostě taková trochu prostornější. Možná i potom ještě něčím vyzdobím, ale to je jedno. Jo, další věc, co bych chtěl udělat, bych to tady celý chtěl oplotit, takže odsud takhle bych tady udělal takhle plot až někde tady, takhle kolem, tady takhle s tím stromem a tady bych to takhle oplotil kolem, protože vím, že by tady chodili monstra a musel bych to tady celý osvětlit, takže tak. Jak jsem tady udělal cestu, klasicky z tohohle, akorát někde mi ještě nevyrašila tráva, což je docela divný, nechápu, proč ještě nevyražil. To je jedno, no a jak to máš vyrašit, tak potom. No, vím, že možná z toho nebude tak dlouhý díl, ale já chtěl, jsem chtěl jít to, já teď jsem chtěl jít. Počkejte, jsem se vzpomenul. Jo, chtěl jsem mít něco natěžit, ale to asi, no můžu jít ještě něco natěžit. Takže zase půjdeme asi, no i když, možná ne. Potom ty vesničany, vlastně musíme ji těžit, protože aby jsme mohli v dalším díle už udělat no vy víte, jak to myslím, no prostě aby jsme v dalším díle už mohli udělat ty koleje, tak potom, tak už musíme jít těžit. Zase nevzal torčky, nádhera. Jinak našel jsem hrozně jídlu, takže tak. Tak, tady někde, tady jsme, můj trošku ani nebudu snad, jo, aha, to je špatný. Takhle tady. A redstone, tak mám redstone. Redstone bude asi nějaký docela jako, nevím jestli bude hodně potřeba nebo málo, ale nějaký asi rozhodně budeme. Tak jo, mohli jsme jít díl dolů pro ty diamanty. Tak. Takže tak, tenhle díl asi nebude moc dlouhý. Tenhle díl se bude kratší, protože minulý díl ten byl takový delší, takže jsme kopali, ale tenhle nebude tak dlouhý. To je takhle ještě trochu. Když tady 150 miliard redstone, ale ani jeden diamant. Ale zlato. Se bojím, že spadnu do lávy. Jednou nespadnu, že ne? Tak tady máme ty zlato. Tak, ten. No. Takže ten díl bude takový trochu kratší, já jsem chtěla tak jako je postavit vesnici, myslím, že to vyjde do díl. A potom mi v polovině došel materiál, takže jsem musel, aha, jako můžu ještě dodělat. Tak jsem musel jakoby si dojít pro novej. Vy teď asi nic nevidíte, ale už mám ještě torčky, takhle mám torčky, tak jo. Redstone, bože můj, já ho tady už jeden možná ani nebudu nechávat. Můžu ho vzít ještě, no. Ale ještě ho, ale budu muset potom. Obejdeme tady ten kámen.
došlo, to není železo, to je kámen. Takže tak, no. Ale železo. Takže už není, nemám moc co dělat, protože už je takový docela těžký, ale měli bychom se možná jít podívat do Netheru, to by se docela hodilo. A potom začneme už dělat nějaký ty enchanty, potiony a takové věci. Bych tady šel trochu prohledat to tady nějak. Není nic, takže tak prostě. Ale na co jsem se ten díl chtěl soustředit něco, tady něco. To je takhle výjdu. No, železo sice jako nějaký je, ale není ho zrovna moc, takže budeme muset to nějak omezit to. Budeme muset ty koleje nějak jakoby, no asi víte, jak to myslím, aby jakoby jsme mohli, abych nebylo nějak hrozně moc, protože nějak to tak zvládnu, ale ty vesničany to bude docela těžký převést. Je tak. Já nevím, do kolika to narvu tak jakoby minut, ale myslím, že docela jako nějak do nějakých takových 15-20 by to možná, ne, asi nepůjde, ale možná by to šlo. Ale spíš jsem chtěl se taky ještě udělat ten enchant. Dobrý, no, uděláme si enchant, už máme ty. Tak, dám si takhle jednu knížku. Kde jsem to chtěl tady? Čak kůže, že jo? Tady si někde dával ty kůže, ne, jsou tady ty bordel, trouhle, jo, jedna. Jo, tak budu muset ještě pro maso a pro ty. Nemám meč, on také zabiju něčím, to je jedno. To se takový problém nebude. Tak, dobrý. Tady někde byly krávy blízko, nevím teď kde. Snad tady někde budou. Hele. Já tady chodím kolem toho a nikde jsem si to nevšiml. No, dobrý, já to vemu. To železo jako, to beru. Nějakou vyladit nebo. Konečně nějaký aspoň tady je. Můžu se ještě jít podívat. To bude dlouho. Nebude. No tak dám tady to železo a potom půjdeme najít ty krávy. Dobrý, tak máme a uhlí asi nebudeme brát, už tak možná potom někdy, ale teď asi ne. Jinak nám zapnu tu obtížnost, pokud jste si všimli, ale podle mě asi jo, nebo jsem to už někdy říkal, ale nevím, podle mě ne. Tady někde byly krávy, já jsem tady ty stromy jako, no prostě stromy jsem tady kácel. Tak tady někde bude kráva, ale potom se ztratím a jsem i ovce, ne, to je ovce počkat, ale houba, obrovská. To vážně tady nejsou krávy? Tenhle díl se bude jmenovat Stavba vesnice a hledání krávy. Kde jsou? Jak tudy vím, že se dostanu domů, takže nemusím jako se nějak bát, že by se ztratil, ale spíš, že tady ten problém, že já se bojím, že tady nenajdu tu krávu. To je divný, já jsem viděl tady tolik kráv. No, že by mě až takhle mám to. Jo, hele. Nějaká, co? Jo, jedna, no. To je teda kůžek. Je, hele, ještě tady jedna. To je tady na útesu takový. Pojď. To už uděláme farmu. To bude v 9. díle si uděláme farmu. Já vím, že takhle plánuju hrozně do toho. Jako jak to bude, ale možná to ani tak nebude, tak se nekejte, ale možná bychom mohli udělat takový farmu. Tady to bude zase rozstálý, tady mám to železo. Vy to nevidíte, a tady je železo. Když tak to někdy potom, tady to již tak prozkoumáme, ale spíš ne, jdeme.
Tady jdeme pryč. Ještě tady by něco mohlo být, jo. Počkej, to bude zase tady s touhletou. Ještě, že to bude. Ne? Okay. No nic, takže tak. Ale my se vrátíme už domů a tam bychom to měli nějak vzít. Nějak ukončit slavnostně s knížkou a s enchantem. Tak, tamhle vidím naši torčku. Ale pěkně jsem to tady osvětlil, že takhle už je vidět odsud, že bych to mohl tam udělat nějaký sloup, aby tady bylo vidět, že tak tamhle už vidím náš dům. Tady je jedna chajda, tady je druhá chajda. Jo, ono se to tam nikdy nedostane, to je jedno. Tak jo, tady uděláme... Ne. Ježíši Kriste, já zapomněl. No jo, já musím mít těch kouží 6. Tak to je super, nádhera. Takže jdeme hledat dál ty krávy, no. Takže mě to nenapadlo, mě to nedošlo, já myslím, že... Ach jo. Vlastně musíme mít vážně 6 těch krav. No, se nic neděje, ale... Tady mám jinak naši farmu, kdo by nevěděl, tak tady je. Tady jsem dělal farmu a i potom ještě musím zlepšit, ale to bylo tady jen tak, abych jako to... Tak tam bude, jako tam je farma. Možná se taky budeme ty na achievementy. Ovce v jeskyni. Hele. Železo. No, to je jedno. To asi všechno. Tak jdeme. Jdeme na to. Tak jo. Ta kráva tady nikdy není. Tady byla jedna, že jo? To si pamatuju, že tady někde bude jedna, no tady, že jo? A dál už tady nebude žádná. Že jo? Kolik máme? Máme 5? Tak to je dobrý. Tak počkej, ona nám dala 2? To je dobrý, to je dobrý. To je v pohodě, to nám dala 2, tak to je v klidu. Ale ještě jednu musíme najít. Nádhera. Nevím teď, jak je ta vesnice velká, ale podle mě je tak velká, že už asi možná byl lepší nápad se tam, že to bylo, ale napsal mi Polek, že bych se měl, že i tu vesnici mám dát sem, no, taky dávám sem, ale zase těch vesničanů tam je to podle mě tolik, že se možná nenarvu ani. No co, to je jedno. Tak jo. Máme konečně tady to. Tak jo. A teď jdeme na to. Udělám si tady kůži. Tak a tady dáme listy. Jo, takhle se to dělalo, ne? Jak se to dělalo, bože můj. To potom nevím, jako. Dejte mi minutu, já se podívám na internet a potom vám to...
Takže já jsem zpátky, já jsem omlouvám, já jsem tady. Já jsem si to dal do 1.9.4 a teď to mělo možná už fungovat, nevím. Tak, a do toho papíry. Ne? Ježiš, jak se to dělá? Počkat, já nevím, teď nevím teď, jak se dělá kniha. No, to je jedno. No nic, tak já bych to tady ukončil, protože bych to tady hledal na to. Do dalšího dílu už to budu vědět, už to tady asi bude jakoby vykraftěný, ale to je jedno. Vám se video líbilo, vím, že to bylo jako trochu netradiční jako díl, který jako, že se tam nic moc nedělo, jenom jsem postavil tady boudy a prostě chápete, ale to je jedno. Já doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, dejte like, pokud chcete vidět další, rozhodně se podívejte na moji sérii, už tam mám 6 dílů no a já se s váma rozloučím pro tento díl, už není 6. Jo, ne, no nic, jo, je to 7. Tak jo, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr. Pokud chcete vidět další videa z Minecraftu, tak se podívejte rozhodně na moji sérii. No a já se na vás budu těšit do dalšího dílu z hry Minecraft, už u 8. dílu. Ahoj!